na první demonstraci nás přijeli podpořit motorkáři, bylo to úžasný v Praze a hlavně byla to jedna věc, o které mluvil Martin Korvička, říkal, tohle to jsou lidi, kteří žijou tím, že chtějí tu svobodu. A to je právě to, co jí spojuje s námi, kteří bojujeme za to, aby Evropa zůstala svobodná a aby naše země zůstala svobodná. Děkujeme, chlapi. Díky. To je právě ale to, co je spojuje s náma. To je přesně ono, o tom mluvím. To je ono. Technika udělala přesně to, co jsme nechtěli, aby se stalo, to znamená právě v tuto chvíli teďka navazujeme znova to spojení mezi všemi těmi městy. Tak jestli dovolíte, abych jenom několik málo slov předtím, než se nám to podaří znova propojit. Když, jak jsem říkal, se hovoří o tom 28. říjnu 1918, je potřeba si taky uvědomit jednu věc, že ta svoboda, kterou jsme tehdy získali, to nebylo něco, co nám někdo daroval a něco, co spadlo z nebe. Protože na těch frontách první světové války umírali opravdu deseti a statisíce Čechů, Moravanů a lidí, kteří bojovali v té nesmyslné válce, které se tehdy říkalo Velká válka, později dostala název Světová a dokonce potom dostala to označení jako první, protože krátce na to potom přišla i ta druhá. Ale speciálně tady na Moravě celá staletí jste museli bojovat o to, abyste si udrželi svoji svobodu. A já vždycky, když jezdím na tu Moravu a na to svoje milované Horňácko, tak si uvědomuju, jak vlastně ty města a městečka, Strážnice nebo Velká nad Veličkou, jak vlastně do dneška kolem těch kostelů máte v podstatě hradby. Protože když hrozilo nějaké nebezpečí a že jich teda bylo na té Moravě, už od těch Kumánů a Mongolů a Tatarů a Turků a já nevím, kdo všecko jsem pořád se snažil k nám vletět a zotročoval tady lidi a odvlékali do otroctví, tak ta svoboda, kterou jsme měli, tak ta prostě nepřišla sama od sebe. Opravdu to bylo tisíc let, kdy jsme neustále museli tu svoji svobodu hájit a my jsme nějak za těch posledních 50-70 let zapomněli, že svoboda je něco, co vám nikdo nedal. To je něco, co si musíte vybojovat a musíte být vždycky znova a znovu připraveni za tu svobodu bojovat. Protože pokud za ní nebojujete, tak ji 100% ztratíte. Za tu svobodu boju! Dobrý den, Vespolek. Já vás zdravím ve svém rodném městě. Jsem si nikdy nemyslela, že po 30 letech svého odrodilectví do Prahy se sem zase vrátím a budu stát na tomhle místě. Bojuju proti islámu, hodlám proti němu bojovat právními prostředky a pak, když to nepůjde jinak, hodlám proti němu bojovat i jakýmikoliv jinými právními prostředky. Pakliže právo zklame, budu bojovat jinými neprávními prostředky. Je mojí celoživotní zásadou, že zbraně vždycky volí protistrana. Nechávám to na nich. Pakliže ale oni si ty zbraně zvolí, vůbec neváhám a nemám žádné zábrany v tom použít úplně stejných zbraní a stejnými zbraněmi je prostě zničit. Souhlasíme! Není čas na formalismus a není čas na dodržování zásad, které druhá strana nedodržuje.
Buď si budeme hrát na čestný duel, při kterém obě strany budou dodržovat zásady fair play, anebo pokud je dodržovat nebudou, tak prostě my nejsme vázáni je dodržovat rovněž. To je můj názor. Vidím zde mnoho žen a chtěla bych promluvit zejména k ním, protože pravděpodobně z dnešních řečníků jsem jediná žena. Musíme si uvědomit, že islám znamená nesvobodu. A to nesvobodu pro všechny, ale pro ženy nesvobodu dvojnásobnou, nebo trojnásobnou, nebo xnásobnou. A ženský, já nevím jak vy, ale já rozhodně nehodlám dopustit, aby mě někdo přikazoval, koho si mám vzít a koho si nemám vzít. S kým mám spát a s kým nemám spát. Komu mám rodit děti a komu nemám rodit děti. Rozhodně nehodlám připustit, aby mě někdo šikanoval a aby mě někdo říkal, jestli smím nebo nesmím chodit do práce a vydělat si svoje vlastní zasloužené peníze. A rozhodně, zcela určitě nehodlám dopustit, aby mi někdo říkal, že nemám právo se účastnit veřejného dění ve své vlastní zemi. Je mi líto všech muslimských žen a skutečně s nimi hluboce soucítím. Vím velmi dobře a pamatuji si na to, jak třeba Božena Němcová říkala, že by se chtěla narodit za 150 let, až jejich postavení žen bude daleko lepší. Vím, kolik žen položilo své životy a jaké oběti museli prožít, abychom my dnes ženy byli skutečně emancipované a mohli dělat to, co skutečně chceme. Abychom mohli i my rozvíjet svoje lidství, abychom mohli být také prostě lidmi. Abychom mohli svůj potenciál, svoji lásku, svůj intelekt, svoje mateřství a vše to, co umíme, skutečně uplatňovat pro sebe, pro své partnery, pro své rodiny, pro své děti a pro svoji zem. Každá země, která potlačuje ženy, se vzdává 50% svého intelektuálního potenciálu. Už jenom z tohoto důvodu islám nemůže nikdy zvítězit, protože prostě má o 50% méně potenciálu, než máme my. Nedovedu si představit, že by islámské ženy, muslimské ženy stály za svým náboženstvím, údajným náboženstvím, za ideologií, která je utlačuje. Když vidím všechny ty uprchlíky, tak myslím především na ty ženy, které zůstávají doma. A přemýšlím o tom, jak se jim asi daří, kdo je tam chrání a jak se musí potýkat ve svých zdevastovaných zemích se svou každodenní realitou, jakým způsobem se musí starat o své děti, o které se nikdo nepostará. Oni jsou rukojmí. Jsou rukojmí svých vlastních mužů a svého zvrhlého náboženství. A já nedopustím, pokud budu naživu, aby se toto náboženství, tato ideologie, která se za náboženství pouze vydává a která se za ně skrývá, aby se tady rozšířilo. Za 20 let jsem poslouchala, že jsem cikánofil, že obhajuju cikány. Řekněme si ale je otevřeně, že to, co s námi dělá naše vláda, je snaha ze všech nás udělat cikány. Bezmocnou menšinu, která bude neschopná čelit své vládě, která si s ním bude dělat, co chce. Závislé na pár korunách nějakých ubohých přídavků a dávek, držhubné, které bude nám
Vec spáno, abychom vůbec mohli přežít. A my budeme rádi, že budeme moct vůbec nějakým způsobem přežít. Celou dobu jsem proti tady tomuto bojovala. Celou dobu jsem tady proti tomuto tovarovala. A budu v tomto pokračovat i nadále. Jestliže jste mě takovou dlouhou dobu, mnozí z vás a mnozí z dalších nadávali, že obhajuju Cikány, tak jsem říkala, obhajuju vás všechny. A nedej bože, abyste se všichni dostali do podobné pozice. A dneska jsme v takové pozici a v takovém stavu, že přesně do této pozice nás naše vláda tlačí. Držte ústa, nestarejte se, tady máte pár drobných a buďte rádi, že jste naživu. Každý jeden člověk má svoji hodnotu, má svoje lidství a má něco, co nemůže nikdy nikdo ničím ani vymazat, ani vymugumovat, ani nahradit. A je jenom na nás, abychom si tady toto uvědomili a abychom se za to hrdě postavili. To je to, k čemu dospěla křesťanská civilizace v průběhu tisíce let. Pomocí mnoha a mnoha chyb, pomocí mnoha a mnoha omylů, pomocí 10 milionů vzájemně se zavražďujících lidí. Ale to, v co dneska věříme, co jsou naše hodnoty a co je to, k čemu jsme dospěli, je svým způsobem úplně jasné. Je to přesně to, co nemá islám. Přesně to, proti čemu islám bojuje. Takže nemáme problém bojovat proti islámu. Děkuji. Nashledanou. Já moc děkuju a pozval bych na pódium dalšího řečníka a to je František Novák, který je předsedou jihomoravské organizace Úsvitu Národní koalice. Dobrý den, vážení přátelé. Zdravím vás, Alláhu Akbar. Překlad tohoto muslimského pozdravu zní Bůh je veliký. A s tímto jediným nemám v islámu problém, protože pro mne je Bůh dobro a láska. Jsem rodilý Brňák a musím říct za sebe a za své blízké, že to tady máme rádi. Prostě Brno je zlatá loď a jak se zpívá, za děvčaty z Brna choď. Máme zde krásné holky, lesy, někdy plné hub, víno, klobásky, uzené, vepřové hody a toto si nenecháme vzít vůbec nikým. Život na Jižní Moravě a v celé naší republice není v žádném případě slučitelný s islámským pojetím života. Jsme křesťané, je nás hodně i ateistů, ale v co věříme všichni, to je láska, dobro, svoboda a rovnoprávnost. Toto nám Mohamed nenabízí. Ten nám dává zlo, krutost, nenávist, otroctví a podřízenost. Proč si naši krásnou zemi zaneřádit touto zlou ideologií, která se tváří jako dobré náboženství? Nesmíme se bát a nechat se zastrašit a umlčet hlupáky, kteří se nám snaží namluvit, jak je islám mírumilovný. A že to všechno dělají přece ti zlí muslimové, tamti. Stačí se však začíst do Koránu a hned je nám vše jasné. Cituji. Sura 2, verš 191. Zabíjejte je všude, kde je dostihnete. A vyžeňte je z míst, odkud oni vás vyhnali. Vždyť svádění od víry je horší než zabití. Avšak nebojujte s nimi poblíže mešity posvátné, dokud oni s vámi zde nezačnou bojovat. Jestliže však vás tam napadnou, zapte je, taková je odměna nevěřících. A takovýchto veršů nenávistných, zlých a brutálních je v Koránu asi 500. Korán je kniha, kterou si vymyslel a nadiktoval negramotný Mohamed svým zapisovatelům a zhmotnil v této knize zla své zvrácené choutky a povznesl je na boží slova. Tímto odstartoval zlegalizování nejtemnějších zákoutí lidských povah
hlavně bohužel mužských povah. Což je pedofilie, mnohoženství, bití žen, úplná nadřazenost muže nad ženou a jiné islámské zvrácenosti. Špatný muslim není ten, který zabíjí jinověrce a bezvěrce, ale právě ten, který se přesně neřídí Koránem a neplní jeho úkoly zadávanému verši této knihy. Dobrý muslim buď přivede jinověrce k islámu, nebo ho zotročí, a nebo ho zabije. Jiná možnost pro muslima není. Mám dvě dcery a nechtěl bych se dožít chvíle, kdy je uvidím zahalené od hlavy až k patě a poslušně cupitající za svým muslimským manželem. Nechci je slyšet říkat, tatínku, dnes je ale krásný den, můj manžel Hasan mi zatím dal jenom jednu facku. Nedovolme nikomu, ani naší vládě, ani evropským mocipánům, aby nám vnutili ty hordy imigrantů, kteří nejsou většinou uprchlíci váleční, ale jsou to tisíce mužů, kteří chtějí vysávat naše solidární sociální systémy a zneužít naší dobroty. Nebojme se islámu, nebojme se muslimů, jsou směšní ve své hloupé víře. Postavme islám mimo zákon. Postavme Korán na úroveň Mein Kampf. Islám je směšný a ještě jednou říkám, islám je směšný. Nenechme se dobrovolně zotročit. Naschledanou, vážení přátelé, a bojujme. A my jsme tady doma. My jsme tady doma. A jsme tady doma už více než 1200 let. Jestli dovolíte, já bych pozval na pódium dalšího řečníka. Je to Martin Ambros, což je jeden z vůdčích představitelů IVČRN, Islám v České republice nechceme, a zároveň člen Bloku proti islámu. Předávám mu slovo. Děkuji za to, že jsem tu s vámi. Já nebudu ani tak mluvit o islámu, budu mluvit o věcech, které s tím velice úzce souvisí. Tak, jako jsme dneska se potkali tady my, tak v listopadu roku 89, tak jsem stál někde tamhle v těch místech, na sobě bundu z Polska, odznáček, trikoloru, a říkal jsem si, prožívám něco, nějaký dějinný zvrat, který už nikdy se možná nebude opakovat. Nenapadlo by mě, že po nějakých 26 letech znovu můžeme být v době, kdy můžeme znovu ztrácet civilizaci, znovu ztrácet naši svobodu, kterou jsme získali a kterou jsme nějakým způsobem si téměř nechali vzít. Máme šanci se postarat, aby jsme svobodu nestratili. Cítil jsem tehdy, že už nastala doba, kdy se země zase stane tou hrdou zemí, která se už nemusí hrbit před komunisty, kteří s hrdinou udělali vězně, z traktoristů a švadlen soudce, snažili se smazat vzpomínku na Masaryka, Beneše, Legie i vojáky v Anglii. Směli jsme znát ten jména sovětských hrdinů. Ano, i ti nás osvobodili, ale zapomínalo se na ty další, na ty tisíce těch, kteří byli zavřeni, kteří byli perzekuováni. Je to dneska jiné? Ne. Po letech 90. by už mě nikdy nenapadlo, že naši zem ovládne něco mnohem horšího, než je komunismus. Bohužel se tak stalo. Díky naivitě a neznalosti jsme my všichni společně stali součástí takzvané sjednocené Evropy. S důvěrou jsme svěřili část svých práv našim bývalým nepřátelům a mysleli jsme si, že Evropa bez hranic je to nejdůležitější, co může být. Jak hloupí a naivní jsme byli. Za těch 11 let od května 2004 se ukázalo, že Evropu zase řídí stejné země, jako nás zradili v roce 1938. Francie a Německo. Země, které nás v historii už mnohokrát vtáhly do války, znovu a znovu rozhodují a diktují Evropě.
a naši zbabělí a neschopní politici se bojí zdvihnout hlavu. Hanba! Hanba! Za 11 let nás spolu s takzvanými dotacemi ovládly termíny jako politická korektnost a multikulturalismus. Dotace ještě jednou budeme muset vrátit a vrátíme mnohonásobně víc. Mimo užitečných věcí jako silnice a rozvoj podnikání si draze zaplatíme všechny ty takzvané neziskovky, které pod vedením ultramarxistů deformují myšlení lidí. V naší zemi, kde se lidé pomalu učili dýchat svobodně, se najednou objevili proškolení sociální inženýři, kteří nás mění. Mění nás ne k lepšímu, ale mění nás ve své loutky. Vzali nám jistotu myslet logicky, řekli nám, že jsme špatní a že se musíme změnit. Těchto lidí bylo jen pár, jenže dostali se do vedení škol, kde nahradili ty zlé, vysloužilé přisluhovače komunismu pod záminkou pravdy a lásky. Dnes už vychovali další generaci a ta ovládla veřejný prostor. Nazývají se elitou, sedí v kavárnách, odkud udělují svá hloupá moudra. Je nám zakázáno být hrdými na svou zemi, hrdými na svou historii. Přestáváme být muži a ženami, stáváme se šedou bezpohlavní masou. Jsme součástí ďábelského experimentu z všeho schopných lidí, kteří nenávidí tuto zemi a chtějí nás nahradit poslušnějšími lidmi importovanými rovnou ze středověku. Za pár miliard euro provádí pár tisíc užitečných idiotů tu nejšpinavější práci pro pár dalších lidí, kteří systém vymysleli a mají z něj skutečné zisky. Současná migrační vlna ukázala ve své hnusné nahotě neschopnost a neochotu elit současných k nalezení řešení. Je mi líto každého zmařeného života na moři i na zemi. Za každého mrtvého jsou ale plně odpovědní multikulturalisté. To oni je sem pozvali, to oni jim slibují nesplnitelné, Merkelová a podobní, Dinsbírovci a všichni ostatní. To jsou ti, kteří za tohle jsou plně odpovědní. Skutečně trpící nemají žádnou šanci se do Evropy dostat. Přicházejí sem pouze ti mladí, agresivní vyznavači islámu. Kde jsou jezídky znásilňované přisluhovači Mohameda? Kde jsou? Ti se sem nikdy nedostanou. Zemřou, budou vyhubeni, protože multikulturalisté semka radši pustí ty agresivní gaunery. Větší nebezpečí než nereformovatelný islám jsou nám tak vlastní politici, kteří za mrzké peníze kolaborují se zájmy evropských či nadnárodních korporací. Bohužel neochota se reálně dívat na nebezpečí islamizace Evropy, podporovaná ekonomický zájmy arabských ropných zemích, reálně hrozí rozpadem hodnot, které vybudovali tvůrci naší civilizace. Kolaboranti z řad neziskovek si stěžují, že jich sem nepřijímáme víc. Píšou udavačské dopisy do Bruselu a ochránky práv občanů chrání místo občanů neobčany. Ten, kdo mluví pohrdlivě o Čecháčcích a mluví o typických vlastnostech těch Čechů a Moravanů a přitom má v kapse českou občanku a studuje filozofickou fakultu nebo fakultu sluníčkových studií, nebo jak se to jmenuje, za peníze českých daňových poplatníků je prostě jen zbytečná vyžírka. Nic víc není. Nemá žádnou hodnotu pro společnost a když se tak za zemi svých rodičů stydí, ať se vzdá občanky, zahodí a odstěhuje se třeba do vysnělé Brusele, pokud si myslí, že tam se bude mít líp. Je na čase říct, už je čas, zbalte se, pro zbabělce a kolaboranty není v této zemi místo. Tuhle válku jsme nezahájili, ale pro budoucnost naší země a našeho lidu ji vyhrajeme. Děkuji. Takže já bych předal slovo dalšímu řečníkovi, ale teď momentálně ho nevidím. Máme tady někde sociologa Petra Hampla? Tak, jestli můžu poprosit, dorazí k nám. A, už se k nám řítí. Takže,
Ještě stále je to člen Strany svobodných občanů, ale protože právě velmi úzce spolupracuje s Blokem proti islámu, uvidíme, jak to s ním bude dál, ale v každém případě je to člověk, který vám chce říct něco k tomu, zač bojujeme. Zač tady. Ahoj Brno. Ahoj! Dámy a pánové, kamarádi, spoluobčané a všechno ostatní, prostě jsem rád, že jste tady a jsem rád, že tady s vámi můžu být já. Já taky! Ale zprávu pro vás nemám dobrou. Po staletích naše země a naše část světa opět čelí islámské invazi. A opět je to tak, že jestli ji neodrazíme, tak další generace budou žít v takovém světě, pro který bude typické jenom násilí, bída a beznaděj. Když se podíváte na Egypt, když se podíváte na Pákistán, to kdysi byly krásné, vyspělé, kvetoucí země, než se tam nastěhovali muslimové. A to je to, co nás může čekat. O tom se nerozhodne za 20 let nebo za 50 let. O tom se rozhodne v nejbližších letech. Jestli ten útok dokážeme odrazit, a nebo jestli mu podlehneme. O to tady jde. V poslední době se toho stalo hodně pozitivního. Před pár dny padla kolaborantská vláda v Polsku. Naopak, to je super, 40%. Slovensko a Maďarsko drží pevně, to je bezvadný. V Rakousku se schyluje ke změně. V Německu Merkelová má větší a větší problémy. A začíná se konečně hýbat i Česká republika. Takže dnes máme tu naději, že možná česká vláda skončí jako ta polská vláda, a za pár let po ní zbyde jenom nějaký bezvýznamný exponát v muzeu rovnátek a nikdo si už ani nebude pamatovat ta jména. Hanba Sobotkovi! Vlastní zrádce je třeba soudit! Hanba Sobotkovi! Ale vůbec není jistý, že se to nakonec takhle povede a že to takhle dopadne. Protože mezi tím, i když se dějou ty dobrý věci, se taky dějou hrůzný věci. Každý den proudí do Evropy tisíce nových islámských bojovníků. Každý den. Každý den pracuje evropská a česká byrokracie na tom, aby zničila svobodu projevu a aby lidem odebrala zbraně. Státní sdělovací prostředky vysílají každý den nepravdy a pokouší se zlomit odpor lidu. Ve školách probíhají vymývací programy, chtějí vymít mozek našim dětem, aby se nedokázali bránit, aby dokázali pochopit, o co jde. A každý den proudí další miliony a miliony korun zrádcovským neziskovkám. Tohle se děje. Dámy a pánové, jestli někdo máte sebou zrcátko, tak ho vyndejte a pořádně se do něj podívejte. Důkladně. Protože jestli to uděláte, tak ten, koho tam uvidíte, to je ten, kdo rozhodne o tom, jestli tahle země obstojí nebo ne. Jste to vy, kdo to bude muset otočit. Nikdo to neudělá za vás. Není nás tak málo, je to víc, než to vypadá a bude to ještě víc, uvidíte. Dámy a pánové, nemůžeme vám nabídnout žádné dotace, nemůžeme vám nabídnout ani žádné jiné výhody. Jenom hodiny práce,
zemi chci! Nechci dotace! Svoje tím. Výborně, ani já nechci dotace! A prosím, nechte mě domluvit. Děkuju. Tak. Nemůže vám nabídnout žádný výhody. Jenom hodin práce, za který nedostanete zaplaceno. Námahu. Frustraci. Vztek. Možná strach. Možná napadání ze strany kolaborantů. A já se vás zeptám. Chcete do toho jít stejně? Ano! Nechcete se radši někde schovat a počkat, že to někdy vybojuje za vás? Nechcete radši přesvědčit, že nic nevidíte? Bylo by to pohodlnější. Ani já nechci jít cestou zbabělosti. A děkuju vám, že to takhle vidíte. Protože my všichni toho budeme muset udělat hodně. A cenu, kterou budeme možná muset zaplatit, je vysoká. Určitě budu muset bojovat, možná budu muset umírat, ale dá se za to něco dostat. To, o co bojujeme, je svobodný život pro nás, pro naše děti a pro život našich dětí. To vůbec není málo. Tak vás moc prosím, držte se. Všichni budeme ještě příležitost dokázat, že to, co teď tady říkáme, myslíme vážně. Prosím, držte se, nenechte tohle zemi padnout. Děkuju vám. Já moc děkuju doktoru Hamplovi a chtěl jsem jenom takovou jednu drobnůstku, když nás kdysi v první, v druhé třídě učili o tom, jak ten praotec Čech vylezl na ten dříp a tam něco říkal o tom mléku a strdí, tak jsem si říkal, že jestli je to pravda, tak musel být taky praotec Moravan, který vylezl někam možná na Svatý kopeček nebo někam, možná tady na Špilas a podíval se dolů a říkal, to je ta země vínem a s švestkama oplývající a to je ta země, kterou si přece my nenecháme zničit. Protože myslím si, že my bez té naší země prostě nepřežijeme, ale na druhou stranu si uvědomme, že ta naše země bez nás zahyne. A přestože Klára Samková říkala, že možná tady bude jediná žena, která bude hovořit, tak já bych si dovolil pozvat na pódium Janu Borkovcovou, což je úžasná naše spolubojovnice z Bloku proti islámu. Zároveň ona je z Vysočiny, ale v tuto chvíli vede pražskou organizaci Bloku proti islámu. Takže ji pozvu nahoru na pódium, aby vám taky něco řekla. Tak je malá, kdy jde židličku. Dobrý den, já vás všechny zdravím a děkuji, že jste přišli v takovém počtu. Úplně perfektní. Víte, já bych začala tím, že všichni takoví ti milovníci a ti aktivisté a ti přijímači těch uprchlíků, kteří tady různě postávají a s cedulkami přijímám, tak oni strašně často o nás hrozně rádi mluví, že my jsme nenávistní a že prostě nechápeme situaci tady těch chudých lidí, kteří se prostě potácí celou Evropou. Víte, ale já si myslím, že my nejsme nenávistní. My prostě jsme jenom prozíraví, my jsme informovaní a my vidíme zkušenosti ze západní Evropy. A ty vidíme již několik let a vidíme je dnes a denně. My víme, co tady nechceme a je to právě islám. Je to ideologie, která sebou nese pouze nešťastné věřící, kteří po příchodu do jiné země začnou opět budovat tu svoji starou zemi a budou stále stejně nešťastní. My víme, že v sousedních zemích běžně existují paralelní společnosti. My víme, s jakými problémy se sousední země ohledně paralelních společností potýkají. Protože my víme, že noví muslimové, ale i ti staří, kteří jsou v zahraničí,
mají svoje práva a svoje ideologie, které jsou absolutně v nesourodosti s naší ústavou a s našimi právy a s našou svobodou. Vidíme dnes a denně, jak se valí vlna uprchlíků a na své cestě vidíme, jak se valí vlna uprchlíků do vytouženého Německa, Francie nebo Anglie. A vidíme také složení této země, těchto lidí, kteří tvoří 80% muži. Viděli jsme je na člunech připlouvat z Afriky a vidíme je dnes a denně procházet Slovinskem, Rakouskem a ostatními zeměmi. Jak si Evropská unie a Frau Merkel představují začlenění 100 000 uprchlíků, který se příští rok očekává až šestinásobek? Jak a kdo je bude prověřovat, když mnozí z nich nemají doklady a nebo je mají falešné? A jak budou zajišťovat jejich odchod z Evropy v případě, že jim nebude udělen azyl? Když víme, že Německo s tím má problém už dlouhá léta, vyhostit ty, které nepřijali a které je tam mají. Proč nám nikdo není schopen vysvětlit, jak je možné, že se davy z blízkovýchodní Asie dali do pohybu v posledních pár měsících, když válečný konflikt v Sýrii trvá již 5 let? A proč nám stále dokola média předkládají, že jsou to lidé prchající před válkou? Kdyby tato tvrzení byla pravda, tak je válka v celé Africe. A tak jsme se naučili říkat jim ekonomičtí imigranti. No ale má takovýto člověk nárok na azyl? Když nehorázně porušuje pravidla našich suverénních evropských zemí, už jenom tím, že vstupuje bez patřičných dokladů. Já si také myslím, že nemá. Jak si ignoranti z Brusele a Merkelová mohou dovolit určovat suverénním národům, co budou a nebudou dělat v případě této krize? Blok proti islámu a facebooková skupina Islám České republice nechceme bez jakékoliv finanční a mediální pomoci nazbírali více než 200 000 podpisů pod petici ne kvótám. A jak se zachovala naše vláda? Naše eurohujerská a eurodotační vláda? I přes tvrzení, jak nepřijme kvóty na uprchlíky, sklopila hlavu a nechala si jich přidělit tisíce. Co můžeme čekat od takové vlády, která jenom poklonkluje bruselským úředníkům a německé kancléřce Merkelové? Nic dobrého. A prostávající vládu nechceme. Nechceme. Demisi! Falešné výmluvy premiéra Sobotky a brilantní rétorika oligarchy Babiše, který volá po uzavření hranic a nepřijímání uprchlíků, ale celá jeho partaj aktivně dělá opak. Minister Pelikán již aktivně prosazuje přijetí šíleného nápadu šílené Merkelové na přerozdělování, nebo eurokomisařka Jourová, která všem dává za příklad Syra Nikolase Vintna, podle mě dost drze, a přitom prosazuje omezení svobody slova, konkrétně cenzurou na Facebooku. Pan Telička má dokonce názor, že vzhledem k demografickému vývoji se bez imigrantů neobejdeme. Nebo brněnský primátor Vokřál, který hovoří o uprchlících jako o hrstce potřebných. Včera se projednával zákon o církvích, který navrhuje Úsvit společně s Blokem proti islámu. A obsahem zákona je zavést povinný dozor nad rizikovými církvemi v případě, že by jim měla být udělaná takzvaná zvláštní práva. Mezi ně patří například duchovní služba ve věznicích a armádě či základní církevní škol. Tito poslanci, ano poslanci, nejdříve propustili náš zákon do druhého čtení a poté za pár minut zpochybnili hlasování a hlasovali obráceně. Tak to funguje firma ANO. Náš národ, já se domnívám, je srdečný a otevřený pomocí, jak jen je v jeho silách. Ale každá pomoc musí být vždy koordinovaná tak, aby byla účelná. Každý z nás pomáhá v nejrůznějších oblastech a jak jen mu síly a finanční stav dovolí. Víte, při dobročinných sbírkách za loňský rok se vybralo několik desítek milionů.
na pomoc zemětřesení v Nepálu, po zemětřesení v Nepálu se Češi složili během několika pár dní a vybrali 25 milionů korun. Ať nám nikdo nevykládá, že my jsme ti, kteří nikomu nechtějí pomáhat. To vůbec není pravda. Je to lež, protože my se budeme sami rozhodovat, komu pomůžeme a budeme se rozhodovat jako suverénní stát. Bravo! Právě teď je nejpotřebnější se sjednotit v boji proti imbecilní politice Evropské unie, která se pomocí přistěhovalců hodlá zlikvidovat naši vlast, český národ i všechny ostatní národy a národní strany v Evropě. O všem ostatním můžeme diskutovat, všem ostatním můžeme změnit, ale teď se musíme postavit tomuto hrůznému projektu. Protože co je pro vás přijatelnější? Jsou to české kulturní tradice, jakými jsou vánoční stromeček, Velikonoce, jako jízda králu, masopustní maškarády, nebo tradice zahalování žen, nucené sňatky, vraždy ze ctí, kamenování, znásilňování a tak dále. Chceme si nechat takové zvyky zakořenit v naší zemi? V naší vlasti? Ne, nechceme! A nechtějí to žádné ostatní evropské národy. Nechtějí to Němci, nechtějí to Rakušané. Nevěřte lžím, které každý den hlásají média o tom, jak jsou Češi xenofobní, jak jsou rasističtí a jak je OSN nespokojená s tím, jak my se chováme k uprchlické krizi. Bojujme za naši krásnou zemi, bojujme za naše hodnoty, za našu kulturu a tradice, dokud není pozdě. Zapojte se aktivně do dění. Fungujte, bavte se se všemi, nebojte se slova a nebo se třeba i zapojte do bloku proti islámu. Děkuji. To je prostě úžasný, že ty ženský nakonec jsou možná lepší než některý ty chlapy. Ale jestli dovolíte, já bych pozval dalšího řečníka. Je to Luboš Král, což je další důležitý člověk, protože to je koordinátor bloku proti islámu tady v Jihomoravském kraji. Takže já ho zvu na pódium a předávám mu slovo. Zdravím vás, Brňáci! Ahoj! Víte, já jsem si tady připravil takový krásný, slohově vypracovaný přednes a už včera večer jsem věděl, že to nebudu číst. Řeknu vám to od srdce. Víte, já jsem člověk, který si hodně potrpí na svoje osobní svobody. A to je v podstatě to, co nás všichni teďka nejvíc trápí. Naši politici vlastně se chovají takovým způsobem, že se musíme všichni každý den ptát, co se to vlastně děje, kdo to dopustil. Jak je možné, že lidé, kterým jsme dali důvěru, že budou spravovat tento stát v zájmu nás, občanů, tak proč to nedělají? To je selhání v podstatě politické garnitury, která nás má reprezentovat. Jsem rád, že to cítíte podobně. Víte, ono to dnes vypadá tak, že lidé, kteří na tento stát měli spravovat a kteří se měli starat o to, aby dopředu pochopili všechny výzvy a všechny problémy té společnosti, tak oni si řeší svoje titánské projekty typu záchrany globálního klimatu, nebo řeší to, aby se neprodávala zelenina nevhodných tvarů a velikostí. Případně si prosazují, aby přebalovací pulty byly i na pánských pizoárech. To jsou ty jejich titánské problémy. A problémy, které ta skutečná společnost prožívá, oni vůbec neřeší. Takže paradoxně, běžný občan má lepší přehled o politické situaci a o tom, co ta země vlastně potřebuje skutečně řešit. A tyto spírající se politiky za sebou vlečeme a oni se tomu brání. Neustále se brání tomu, aby dělali svou práci, protože to je to, co běžný volič vlastně potom
svém politikovi chce. My ho volíme proto, aby spravoval tuto zemi, nebo jakoukoliv zemi, a dělal to v prospěch především těch voličů, kteří ho dali tu důvěru. Já bych řekl jedinou věc. Jak z toho ven? Musíme se my, jako jednotlivci, emancipovat, jako svobodní občané, a musíme daleko víc a citlivěji vnímat, co nám skutečně ti politici říkají a co dělají, to svíc. Protože říct vám může každý kdokoliv, cokoliv, důležité je soudit lidi jenom podle toho, co dělají. Takže naše zodpovědnost v příštích několika letech bude volit jenom lidi, kteří to myslí s touhle zemí skutečně vážně. Což je těžký. Nechte mě mluvit. A samozřejmě musíme se emancipovat jako svobodní lidé, musíme restaurovat demokracii a vrátit se k jejím základům. To je jediné řešení. Protože ve svobodné zemi rozhodují o svém státě svobodní lidé. V nesvobodné zemi za ně rozhodují nějaké elity, protože oni už jsou jenom ty ovce, které nemají právo do ničeho mluvit. To se postupně děje a tomu musíme postupně zabránit. Takže to je všechno, co jsem vám dneska chtěl říct. A bojujte všichni za svobodu, svou osobní svobodu. Uvědomte si prosím, že zatím se oni tváří, že v podstatě nakonec nás přemluví, aby jsme si ty kvóty dobrovolně vzali, ale ve skutečnosti ta Lisabonská smlouva umožňuje, že nám to nadiktuje nikoliv Evropský parlament, ale nikým nevolená Evropská komise. Čili pokud se nakonec rozhodnou a my se budeme bránit, že je tady nechceme, tak oni řeknou žádné takové, tady máte 80 tisíc a dělejte si s nima, co chcete. A pak bych si dovolil ještě jednu malou úvahu. Všichni, včetně těch sluníčkářů, vždycky hovoří o tom, jak musíme hájit ty naše evropské hodnoty. Ale nikdo nikdy neřekl, co to vlastně ty naše evropské hodnoty jsou. Tvrdím, že ta Evropa vyrůstá v podstatě ze tří základních kořenů. Tím jedním kořenem to je antická kultura a antická vzdělanost. Protože jsem učitel matematiky, tak často používám ono oblíbené již staří Řekové. A je to skutečně tak, my na ně prostě navazujeme. A nejenom v tom vzdělání, nejenom na filozofii antické a na všechny skvělé matematiky, ale také na tu kulturu například sportovní. Vždyť ty olympijské hry, to je přesně to, co jsme převzali z té antiky. To je jeden z těch kořenů. Ten druhý kořen, a teďka na mě nekřičte, ale jsou to v podstatě židovsko-křesťanské kořeny. Proč říkám židovsko-křesťanské? Protože to desatero přikázání božích, to je to, co je společné jak pro katolíky, evangelíky, pravoslavné, ale i samozřejmě pro ty židy. A to je to, co vlastně je společné pro nás všechny a dokonce i pro mě, který jsem ateista, protože to, co mi vždycky říkávala moje prababička, prostě kdo lže, ten krade a do pekla se hrabe, to je prostě to, co nás tím životem provází. A to i když do toho kostela nechodím. Prostě nevydáš křivého svědectví, nepokradeš, nezabiješ. Na tom prostě stojí evropská kultura. A tím třetím kořenem to je osvícenství a humanismus. To je něco, co rovněž je naprosto jiné než to, co nám přináší ten islám. Protože ani jeden z těch kořenů pro ně není přijatelný. Podívejte se, co dělají s těmi antickými památkami, jak se chovají k lidem, jak ničí tu naši kulturu. Takže tento nepřijímají. Co pak oni přijímají, naše desatero, co pak oni se drží toho, že nemají lhát, že nemají krást a nemají vraždit. Tohle v Koránu prostě není. Oni mohou, a dokonce je jim to doporučováno, aby nás obelhávali, aby nás okrádali, aby si z nás dělali otroky. Tak jak s nimi chceme vycházet v míru, když oni s námi v míru vycházet nechtějí? A co se týče toho třetího pilíře,
Když jsem hovořil o tom osvícenství a humanismu a toho, jak si vážíme vzdělání a vědeckého pokroku, co pak oni přinášejí vědecký pokrok? Vždyť oni stále tvrdí, že Země je středem vesmíru, kdo ví, jestli není náhodou placatá. Takže jestli si chceme uchovat to, co jsme tady vytvořili v té Evropě, tak je sem prostě nemůžeme pustit, to se nedá nic dělat. Ale máme jednu šanci, můžeme jí nabídnout náš způsob života. Mně nevadí muslimové, mně vadí islám. Protože každý muslim, který odejde od islámu, se stane svobodným. A já jim tu svobodu přeju. A dokonce chci, aby se stali svobodnými lidmi. Ale chce to jediné. Prostě musí odejít od té zrůdné muslimské ideologie. To je všechno. Nic jiného. Ale abychom tady celou dobu nehovořili jenom o tom, jak je to všechno zlé, jak je zlá Evropa, jak nám všichni ubližují a jak teďka teda nevíme, protože je nás tady málo, je nás tady jenom pár tisíc, ale aby jsme taky si řekli, že lze něco dělat. A ono bohužel jinými prostředky než legislativními to skutečně udělat nemůžeme. A proto bych pozval na pódium poslance za Úsvit Národní koalice Martina Lanka, který je členem bezpečnostního výboru parlamentu a on by vám také řekl několik věcí, o které se pokoušíme v poslanecké sněmovně. Takže ho vítám na pódiu. Díky. Hezké odpoledne, ahoj Brno. Já se obávám, že nebudu tak optimistický, jak si možná David myslí a zároveň se dopředu omlouvám, že nebudu mluvit z patra, protože já když mluvím z patra, tak mluvím dlouze a nechci vám tady z toho dělat parlament a hlavně chci říct přesně to, co říci chci a co říci musím. Dnešek je velký den. Je to den, kdy právem slavíme náš národní stát. Je to stát, za který bojovali generace našich předků. Velcí mužové a samozřejmě i ženy našeho národa bojovali za vlastní stát v mnoha politických bitvách i na skutečných bojištích první a druhé světové války. A stateční mužové a ženy bojují za Českou republiku i dneska na polích mezinárodních misí. Horší už je to bohužel na evropských politických kolbištích a někdy i na těch domácích. Včera nám vládní koalice zamítla návrh zákona, který jsme připravili ve spolupráci s Blokem proti islámu, který podmiňoval registraci druhého stupně pro církve pozitivním stanoviskem policie a tajných služeb. Měl to být i jasný vzkaz vůči veřejnosti, vůči vám, že zkrátka si v této republice nenecháme líbit porušování ústavy, že nebudeme tolerovat porušování listiny základních práv a svobod. Nic víc, nic míň. Vládní koalice ale svým hlasováním jasně ukázala, co je její prioritou. Zákon o zdanění hazardu. Ministr Babiš totiž s těmito příjmy už počítá do rozpočtu a tak je nutné to narychlo schválit. Bezpečnost a budoucnost České republiky přece počká. Ale já vám slibuju, že to nevzdáme. Díky našim předkům máme stát, máme svobodu, máme demokracii. Tradice nás zavazuje. Splnění našich národních ambicí nebylo zadarmo. Žádalo se to hodně úsilí a hodně obětí. Mnoho lidí za náš stát zaplatilo cenu nejvyšší. Ano, vlastní stát není zadarmo. Není to něco, co se dává jenom tak. Něco, co získáte prostě tím, že si něco nárokujete, že někam přijdete a někde žijete. Stát si musíte vybojovat. Stát je nejvyšším naplněním národních ambicí. Je naplněním společného úsilí lidí, kteří uznávají stejné hodnoty, sdílejí stejnou kulturu a cítí stejnou lojalitu k zemi, která je jejich domovem. Jedním slovem, stát je naplněním vlastenectví. Když jsem řekl, že stát není něčím, co se dává jenom tak, tak z toho zároveň plyne, že stát není něčím, co se jen tak opouští. Skutečné občanství vyžaduje daleko víc, než vidinu lepšího či snadnějšího života, jak si bohužel myslí někteří ekonomičtí imigranti. Skutečné občanství vyžaduje i ochotu k oběti,
Skutečné občanství znamená přijetí zákonu společenství. Skutečné občanství znamená neptat se, co může země, ve které žijí, udělat pro mě, ale co můžu udělat já pro ní. Naši předci pro český stát mnoho udělali, mnohé pro něj obětovali a mnozí za něj položili život. Nemáme právo jejich dílo ohrozit. A my toto dílo, tento náš český stát, neohrozíme. Nebo ano? My jsme vlastenci. Nebo ne? Ano! Český stát je náš stát. Jak a s kým v něm budeme žít, je na nás. A za toto naše suverénní rozhodnutí se nebudeme zodpovídat ani Evropské unii, ani komukoli jinému, cizímu. Budeme se zodpovídat jen a pouze památce našich předků a budoucnosti našich dětí. Proto jsem rád, že jste tady. Díky vám ještě věřím, že máme naději. Proto prosím při všem, co je nám na této krásné zemi drahé, stůjme a neuhněme. Protože historická zkušenost nám jasně říká, že kdykoliv v minulosti došlo ke střetu dvou kultur, tak jednoznačně vždycky vyhrála ta agresivnější. Říkají o nás, že jsme xenofobové. Pokud je tato nálepka v dnešní době synonymem pro vlastenectví, tak říkám, že ji budu nosit rád a s hrdostí. Děkuju a vydržte, má to smysl. Takže já moc děkuju. A protože nevypadá to, že by se nám podařilo nakonec se propojit, tak my se pomalu budeme chýlit k závěru, ale já bych ještě přeci jenom řekl několik málo slov. Především, když se podíváme na současnou politickou elitu, tak naštěstí my, kteří jsme dneska tady na tomto náměstí, na Svoboďáku, tak víme, že přeci jenom máme jednoho politika, na kterého se zatím můžeme alespoň v této věci spolehnout. A to je pan prezident. On už taky pomalu vystřízlivěl, on byl dlouhá léta velkým zastáncem evropské integrace, tvrdil, že by bylo dobré, aby jsme měli to euro, ale ono mezi náma dneska už vůbec nejde o to, kdo kdy bude mít euro, ale do kdy Evropa jako taková ještě bude existovat. A potom bych si dovolil ještě vzpomenout na toho vůbec nejdůležitějšího člověka, a to je pan profesor Tomáš Garrigue Masaryk. Nebýt tohoto úžasného člověka, tak bychom my tuto republiku neměli. A jistě uznáte, že pan profesor Masaryk se určitě mnohem lépe cítil někde v tichu univerzitní knihovny nebo v poslukárně před svými studenty. Byl to obrovský humanista, pokud vím, tak se habilitoval prací o sebevraždě a to, co, o tom, co vede mladé lidi spáchat sebevraždu. A přesto to byl člověk, který, když tato země byla v tom největším ohrožení za té světové války, tak pochopil, že prostě ta svoboda se nedá vybojovat v univerzitních knihovnách. Ta svoboda pro tu naši republiku se musela bohužel vybojovat zbraněmi. A pan prezident Masaryk to říkal velmi jednoduše. Když věděl, že ta země je v ohrožení, říkal, tož budeme sedlat. Prostě ve chvíli, kdy je země ohrožená, je potřeba vzít do ruky zbraň a začít za tu zemi bojovat. A ještě jeden člověk, který byl panu prezidentu Masarykovi velmi blízko, což byl Karel Čapek, jistě znáte hovory z TGM. Tam je velmi zvláštní jedna věc, když si vzpomenete na to, na první hry, které napsali ještě společně bratři Čapkové, tak ta jejich první hra, to je ten loupežník, že jo? To je v podstatě ta představa o tom, jak ta láska vlastně všechno vyřeší. A to též v jeho hře EUR. Ale vzpomeňte si na poslední hru Karla Čapka, kterou napsal, a to byla hra Matka. A ta hra končí tím, kdy ta matka, která ztratila už 4 syny,
tomu nejmladšímu Tonymu podává do ruky zbraň a říká mu jdi. Protože je potřeba za tu zemi občas jít bojovat i s tou zbraní v ruce. A já teď poprosím, aby přišli nahoru ti, kteří tady hovořili na tomto náměstí, protože myslím si, že toto naše shromáždění bychom měli zcela určitě zakončit naší státní hymnou. Takže mi pojďte pomoct nahoru. Janičko, pojď taky nahoru. Takže pojďte, jdeme na to. Kde domov můj, kde domov můj, voda hučí, o luči. Zemský ráj to na pohled, a to je ta krásná země, země česká, domov můj, země česká. A buďte s námi a pojďte s námi dál, ať to vyhrajeme.